Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. What the fuck, Lily? Já jsem se těšila na tvoji hruď. Pojďme s tím něco udělat, let's go. Já umím mluvit velice sofistikovaně. What the fuck is that, man? Ta žena po mém boku se povýšila vždycky sem. Lily. Tečka. Ale děláš si to, ne? What the fuck, Lily? Si vytahuješ věci do kontroverze. Jinak by ten rozhovor stál za hovno. Tak za mě by mohl být probíhat lépe. Come on, man. To nebylo pěkné. Jsem trošku zklamaná, protože nemáš košily a nemáš ji rozepnutou. Mm. Já jsem se těšila na tvoji hruď a nic. To je poprvé, když jsem v podcastu bez košile. No. No a čím to je? Dneska já jsem šel takto, no. To nemá to, nemá to nějaký důvod. A vzal jsi ji sebou? Mám ji sebou, ale nevzal, zapomněl jsem kalhoty. Tady těm kalhotům by se nevěděl. Jo, jo, rozumím. Mm. Ale je to X-ko tu je. Mm-hmm. Veliká škoda. Tou košili jsi se inspiroval u Andrew Tate'a? Já jsem takhle chodil už dávno, ale nedával jsem to ven. Což znamená, že když jsem viděl, že Andrew Tate to tam má, viděl jsem, říkám, why not? Asi on kopíruje tebe. Začne. A je to frajer? Ty brjo, to, tady ty otázky, nějaký názor na člověka nemám úplně rád, protože nejde člověk házet do jednoho pytle, takže já bych na to odpověděl. Dejte mi jedno video, kde něco říká a já řeknu, jestli to, co v tomhle videu říká, s tím souhlasím nebo ne. A je mnoho videí, s kterýma řeknu, podepisuju se, souhlasím, a je mnoho videí, které řeknu, fucking bullshit, plebs, dá to pryč z internetu. Takže... Ale jako osobnost? Je určitě silná osobnost. Mm-hmm. Když máš tu rozepnutou košili a děláš business, může to působit na tvoje business partnery lacině nebo lascivně? Může. Už ti to dával třeba někdo najevo? Tak samozřejmě, když jdu jednat a jsem v energetické firmě, energetický business je velice konzervativní, tak tam jdu v saku a v kravatě. Nicméně spousta těch obchodních partnerů si dohledá, nebo dám příklad na Slovensku, tak tam máme 60-70% lidí nad 40 let. Můj obchodní ředitel má 50 roku. Ale oni chápou, co dělají. Oni chápou, že jsem člověk, který má rád i konzervativní biznis a dokáže být i v konzervativním biznise, ale mám rád i rap a mám rád i módu, takže může to působit, ale ještě jsem se nesetkal s tím, že by to mělo na něco vliv. Mm-hmm. Že by ten... Ti starší lidi, kteří tím, že mě znají i v tom obleku a i v té kravatě a že jsem ve vyjednávání sofistikovaný člověk, tak chápou, že mám více bytí, tomu říkám. Mm-hmm. Více osobnosti. Dobře. Osobnosti to působí blbě, to, že to pak sklouzává k psychologii. A že člověk říká, tyjo, tak kdo jsi? Tak jako moje víra je, že člověk je duchovní bytost. A duchovní bytost může být, kým chce. Někdo je člověk, který poslouchá rock a celý život chodí rockově oblečený a je rocker. Tečka, přesto nejede vlak. Já mám rád rock, já mám rád hip-hop, já mám rád pop, já mám rád klavír, já mám rád orchestr. To jsou umělci. Umělec dokáže složit písničku lásky plnou a za hodinu dokáže nasranou písničku. Prostě umělci jsou jiný typ lidí, kteří dokážou jeden moment být takový. Jo, ale málo který umělec podniká s 50-letýma konzervativníma týpkama v energetice. To jo, to je pravda. Ty vypadáš dobře. Děkuju, ty taky. Staráš se o sebe, máš krásné bílé zuby. A říkal jsi mi, že chodíš se na nějaký ten opalovací sprej. Šel by si třeba na plastickou operaci? Byl by si tomu otevřený? U chlapu? Na co se chodí? Nos můžeš udělat, licní kosti. Asi... Vlasy nastřelit. Ne. Asi ne. Ne. Hmm. Ale když jde chlap na nějakou úpravu plastickou... Já mám s tím problém. Jsi jako OK s tím. Jo, tak máme svobodu si to tělo vykrášlit, jak chceme. Samozřejmě jsou
věci, které se mi líbí, které se mi nelíbí. Já osobně nikdy jsem nad tím nepřemýšlel. Jo. Je spoustu cest, jak si to tělo zkrášlit, ale říkám, chápu, pokud někdo má depku z toho, jak mu nějaká část těla vypadá, že si ji zkrášli v pohodě. Uh-huh. A zuby máš jenom vybělení, anebo ještě nějaký úpravy? Tam? Jednou ročně chodím na bělení. Jenom bělení. Uh-huh. A takhle rovný se je měl vždycky? Jo. Tak to je respekt, já jsem musela mít rovnátka. Chvíli jsem nosil jako dítě takové ty nasazovací. Jo, jo. Zajímalo by mě, zda si člověk, který je spíš, který spíš respektuje autority, anebo spíš jsi člověk, který na všechno má svůj názor? Na všechno mám svůj názor. Takže když jsi chodil do školy a učitel ti něco říkal, tak ty jsi vždycky měl na věci svůj názor. Hodněkrát jsem měl ředitelně. Co si všiml takových věcí, já nevím, dám příklad, miluju hudbu a chtěl jsem mít sluchátka, když jsme psali písemky. Já si zatím stojím, že u hudby je člověk v lepším stavu a víc mi to pálilo u hudby. Uh-huh. Tak jsem měl sluchátka, učitelky z toho byly v háji. Říkám, tak já si to prosadím, že jsem vyjednával, vysvětloval, až jsem měl povolené u písemek poslouchat muziku. Musel jsem dokázat, že tam nemám nahrané věci, jasně. Ale prosadil jsem si po dlouhých vyjednáváních, protože ta argumentace, a proč ne, proč nemůžu poslouchat muziku? Kde je to ve školském systému zakázané? Že jsem měl sluchátka, poslouchal jsem rap a psal jsem písemky. Takže když ti někdo říká, Markusy, dělej to takhle, Markusy, nevím, takhle je to správně, ty to nejdřív zanalyzuješ a pak si určíš, jestli ten dotyčný má pravdu nebo nemá pravdu. Přesně tak. Určitě jsem ochotný ve světle pravdy uznat pravdu. Ty jsi spíš motivační řečník anebo začínající podnikatel? Jak se teď identifikuješ? Umělec, že jsem začínal jako rapper, tam jsem vlastně, jsou moje kořeny. Podnikání jsem k tomu přidal z toho důvodu, že mám cíl vydat celosvětové rapové album v angličtině. A začal jsem cestovat do Ameriky, že moje rapová hudba tady v Česku 10 000 lidem pomohla. Mám to i na webu markusyrabota.cz, ať už lidi přestali brát drogy nebo dosahovat nějakých cílů. A já jsem si dal za cíl vydat rapový album v angličtině. A když jsem začal jezdit do Ameriky, tak mi řekli, no tak potřebuješ tak $1,000,000. A říkám, OK, se naučím biznis a to vydělám. Takže tady trošku poodhaluju poprvé, proč dělám biznis, jako hlavní důvod. No počkej, aby si nahrál desku, nepotřebuješ $1,000,000? Na to nepotřebuji, ale na marketing. Denně vychází přes 40 000 nových songů, denně na Spotify. Billie Eilish nahrála disku ve svým pokojičku. To není na nahrání alba, to je na marketing. No jo, ale nepotřebuješ žádný milion na marketing. Když uděláš dobrou hudbu, tak to vystřelí. Tomu bych nevěřil. Je spoustu lidí, kteří dají dobrou hudbu, ale z těch informací, co já mám, tak ty skutečně velké labely tyhle peníze do toho sypou, když chcou někoho proslavit. Neznám příběh Billie Eilish, ale znám jiné příběhy, kde skutečně někoho vzali, nasypali tam tyto prachy a vybouchl. A já, jakož mám dobrý message, který mainstreamu není populární pro mainstream, ten message, který já jsem dával a budu dávat do rapu, tak si na to musím vydělat sám. Takže label do tebe ten milion nenasype? Ne. Ale ty na ten tak milion musíš Do rapera, který by říkal, neužívej se každý víkend, nebude tam ukazovat babi, jak kroutí zadkem, není mainstream, mají protispolečenské názory. Jo, a pro jaký trh to je? Takový rap. Pro každého člověka, který vnímá, že se světem je třeba něco dělat. A v hloubi duše je to v každém, takže pro každého. Mm-hmm. Tak jako já spíš uvažuji, že ten americký kontext rap v Americe a rap u nás, a rap evropský přece jenom... Český rap je kopie amerického. Česká republika je vždycky je Amerika a 2-3 roky něco přijde tady. Proto já chci jít i ke zdroji. Já chci žít napůl v Americe, protože tam je zdroj trendu. Trend se neudává tady, trend se udává v Americe ve všem. No tak jo, ale udává se na internetu, nepotřebuje žít v Americe. To je velká pravda, že v dnešní době už ano. V dnešní době už v době internetu skutečně se dá, ale jako evropských lidí, byli ali, že odkud? Z Ameriky. Z Ameriky. Jako z Evropanů v Americe, kdo prorazil? V Anglii, ještě Anglie, třeba Coldplay. Ale jako, že by nějaký rapper z Evropy prorazil v Americe, to se ještě nestalo tady.
Já chci být první. Takže se neidentifikuješ jako ani motivační řečník, ani jako podnikatel, ale spíš prostě umělec, který jde za svým cílem. Určitě, abych ti teda odpověděl, tak aj. Jo, těch bytí, já jsem člověk, který, když vyjmenuju všechno, tak jsem umělec, jsem rapper, jsem podnikatel, jsem spisovatel, napsal jsem 2 knížky, knížečky, nejsou to úplně bychle. Viděla jsem. Já nejsem zastánce omáček. Jo. Já jsem četl nějaké bychle, ale i z těch zpětných vazeb... No tak ale proč to vydávat? Jako, proč si to neudělal s tou 3 posty na Facebooku? Jakože, víš, proč to mělo být v té knížce? Jo, člověk to může nosit u sebe a lidi to stále mají rádi fyzicky. Já jsem to teďka, že 3x se vyprodala ta knížka a stejně, když jsem to teď dal lidem jako dar zdarma online, tak stejně si píše o to, že to chcou fyzicky. Má to svoje kouzlo, když člověk to má fyzicky. Tak z tohoto důvodu. No já se tě ptala, jako co se identifikuješ, protože ty si sám říkal, že 100 jednotek pozorností musíš dát na jednu věc, aby ta věc nějak měla úspěch. Tak proto jsem se ptala, kam teď dáváš svý jednotky pozornosti, kde chceš prosperovat. V tu danou chvíli. Co znamená, že já když přijdu do marketingové firmy svoji, tak v tu danou chvíli dávám všechnu svoji pozornost na vedení a řízení těch lidí a nemyslím na další 6 projektů, které mám. Ale to neznamená, že jich nemůžeš mít víc. Dopoledne jsem marketingovce, za 2 hodiny jsem v energetické firmě, za hodinu jsem, co mám na Slovensku, firmu a sklady, které prodáváme velkosklad zboží. Pak jsem jako rapper, pak jsem jako speaker, který točí video, takže ty můžeš mít klidně 10 projektů, ale v ten daný čas, kdy se věnuješ tomu jednomu, tak musíš celou svoji pozornost dát na tu jednu věc. Co znamená, když pak chlap přijde domů za ženou a myslí na práci, OK, teď dej všechnu svoji pozornost na ten vztah třeba. Tak je to myšleno. To není myšleno tak, že nemůžeš mít lidi, jo, nemůžeš sedět prdeli na 2 židlích. Why not? Můžeš mít 10 židlí. Pokud se zvládáš být efektivní. Přesně tak. A pokud máš know-how, já mám know-how, jak vést lidi, co znamená, že když máš dobré lidi a dosadíš dobré posty, tak já mám aktuálně 5 firm, v každé mám výkonného ředitele. Rozumím, to už nemusíš dělat nic. Co znamená, já vedu 5 lidí. No nic, come on, man. To nebylo pěkné. Dobře. Ty jsi člověk, který má cíle. Zajímalo by mě, jestli máš cíl být ve Forbesu. Jo. Kdy? Americký. Ne, český. A s tou deskou? Nebo? Já bych chtěl tu konferenci, co dělám double, tak já od příštího roku začínám svůj content v angličtině, protože i z toho důvodu jsem jezdil do Ameriky a v úterý letím zas, tak kvůli angličtině a mám dobrou angličtinu, takže chystám se svůj content dělat celosvětově a příští rok mám target 1 000 000 followers celosvětově. Takže chci udělat svůj content celosvětově, chci dělat konference celosvětově, hudbu. Takže nejdřív socky v angličtině. Ano. Jak dlouho? Jak dlouho je budu dělat? Aby se mohl uspořádat konferenci. Otázka, jak půjdu followers. Ale do té doby chci stíhnout ještě O2 Arenu tady v Česku. Takže chtěl bych příští rok se věnovat tomu udělat celosvětový impact. Jako dosah. A ten další rok 2024 už mít tak silné jméno, že je možné jít do zahraničí. Takže ve Forbesu budeš jako motivační řečník? Půjď, nebo úspěšný. Podnikatel, nebo rapper. Teď mám jeden biznis rozjetý, který by mohl mít evropský dosah. Evropský dosah. Nechci o tom ještě mluvit, ale... Je to energetická technologie, že teď tomu doba velice nahrává a svět bude následujících 10 let o energetických technologiích s tím, jaký je tady problém. Takže samozřejmě cestuju, jsou z Afriky nové technologie, mám hodně známých, takže obvolávám a snažím se skupovat podíly ve firmách nebo se dostat nějakým způsobem do firmy nebo odkoupit nějakou technologii. A co jsem teď u jedné technologie, kterou teď nějakým způsobem
si děláme business plán a tak dále, že máme společníky a když to vyjde, tak ta by mohla mít evropský dosah. V Americe budeš dělat co? V Americe mám rád. Teď v Americe? Angličtina, schůzky a jedu tam i na jeden business seminář. A kam? Na Floridu. Tampa. A business seminář, jak to třeba probíhá? Přijde člověk, který je miliardář, jde na stage a povídá svoje story. A mě nejde až tak o ty řeči, ale o to prostředí. Mm-hmm. Že skutečně ti miliardáři, oni přemýšlí. A jak se jmenuje? Například Grant Cardone. Například. A teďkon co bude? To nechci říkat. Proč? Protože lidi mě pak spojujou. Že já tam nejdu, že to je můj vzor, ale jdu do toho prostředí, že vím, že se tam pohybují bohatí lidi. Já nechci mít jméno, že je někdo můj vzor, nebo že někoho následuju. Já nenásleduju. Ten můj styl je skutečně... Spousta lidí mě přirovnává k tomu Andreu Tateovi, což já nemám rád. Nemám rád z toho důvodu, že Andrew založil biznis na OnlyFans sex chatu. Jo. A já vydělávám poctivým etickým biznisem. Já jsem vlastně proti tomu biznisu. Takže on, přestože spoustu názorů má super, tak ten background tam jako za mě není OK. A vydělat peníze se dá poctivou cestou. Tak proto nechci být s nikým spojovaný. Mm-hmm. No ale když říkáš, že jedeš za úspěšným podnikatelem poslouchat jeho příběh, tak co je na tom špatného? Nic. Ale nemám rád, když jsem pak spojován s nějakou autoritou. To je můj postoj. Já jsem v rámci práce, kterou dělám, jsem to měla... Ale jak jsem říkal, sorry, že ti skáču, veřejně to i říkám, koho nejvíce uznávám z podnikatelského prostředí, je Grant Cardone. Sorry, jsem ti vzal. Hodněkrát jsem dělala rozhovor s úspěšnýma podnikatelama a nedávno jsem měla kluky, kteří se dostali vlastně do evropského Forbes, který mě něco přes 20, do žebříčku 30 po 30, jsou to Češi. A když jsem prostě měla nějaký úspěšný muže nebo i ženy, tak vždycky říkali vlastně stejnou věc, že jejich motivace nikdy nebyla vydělat peníze jako primární, ale spíš prostě byli zažraní do toho, co dělali, chtěli dělat práci, která je naplňovala, chtěli dělat práci, která je užitečná pro ostatní lidi a že ty peníze, to už je takový jako druhotná věc, která s tím vždycky přichází. Máš na tyhle věci stejný postoj? Určitě jsou lidi, kteří proto mají vášeň a to je super. Moje největší vášeň je v předávání poslání, v tom rapu. Ale například jsem zastánce i toho, že člověk by se měl naučit to, co ho nebaví. A každému mladému člověkovi bych poradil, v první fázi neřeš, co tě baví, ale běž vydělat prachy. Musí to být etický produkt na 100%, to neznamená, že budeš prodávat drogy. Ale neřeš v prvé fázi až tak, jestli to baví nebo nebaví. Říkám svou zkušenost, já jsem začal na stavbách. Jsem byl dělník na stavbách, pak jsem dělal pomocného elektrikáře, pak jsem dělal tady v Praze sekuritáka, nebavilo mě to. Ale potřeboval jsem vydělat prachy. A někteří lidi se seknou, je pár výjimek, které potvrzují pravidlo. Michael Jordan hned měl vášeň pro basket a hned mu to vyšlo. Ale ne každý takový. Já se snažím mluvit generálně pro co největší masu lidí. A těch lidí, kteří mají pro něco vášeň a vyjde jim, to je strašně málo. Ale tohle, co říkám, je hodnotnější. Neřeš, co tě baví nebo nebaví, proč máš vášeň. Běž a vydělej prachy. A jak vyděláš prachy, tak popřitom začni investovat do toho, pro co máš vášeň. Že lidi se někdy seknou na tom, pro co mají vášeň a neumí vydělat prachy. Takže já souhlasím s tím a přeju jim to těm, co to vyjde, že hned chytnou to, pro co mají vášeň a vyjde jim to. Ale na větší masu lidí funguje. Neřeš, co tě baví, neřeš, pro co máš vášeň, běž vydělat prachy, jakoukoliv práci, zajít do zahraničí, cokoliv, vydělej kotel prachu a pak to investuj do toho, pro co máš vášeň. Mm-hmm. A tak jsem to dělal, i když jsem dělal toho rapera. Jsem tady dělal 300 hodin měsíčně jako sekuriták na Misselbacku. Nebavilo mě to. A popřitom jsem budoval ten rap. Takže tohle si myslím, že funguje na větší masu lidí, než
hned se pustí do toho, pro co máš vášeň. No a většinou ty jejich příběhy byly takový, že oni měli nějaký cíl, ale než došli k tomu cílu, tak museli udělat spoustu práce, která je nebavila. Tak. Jako dílčí práce. Tak. Ale souhlasím, musí tam být něco, pro co má člověk vášeň, aby díky tomu překonal to, co ho nebaví. Protože když tam nemá člověk pro něco vášeň nebo nějakou misi nebo poslání, co vnímá, že je to správné, tak on pak nemá důvod dělat to, co ho nebaví. Ty jsi říkal v jednom z rozhovorů, že jsi žádal o grant na něco. Mohl bys mi přiblížit, co to je za... Proč grant a proč jsi ho nedostal? Co to bylo za grant? Nebyl jsem to já, kdo žádal ten grant, ale byli lidi v té době, kdy já jsem měl hnutí Seberevolta. Mm-hmm. Bylo největší hnutí v té době po celém Československu, bylo 304 komunit. A začali se na mě sosat lidi, co i z politiky, kteří by mi pomohli s grantem na ten můj projekt. Tehdy jsem seděl, za mnou přijela místopředsedkyně poslanecké sněmovny, paní Jaromírova, ke mně domů s dalšími vlivnými lidmi. A pak to prostě nedopadlo. A oni chtěli žádat grant na Seberevolta? Chtěli po mně s něčím pomoct v politických kruzích, jako třeba podpořit nějakou stranu a tak dále. Já jsem říkal, já jsem apolitický, já se nebudu přihlašovat k žádné straně ani nic podobného, ani moje hnutí se nebude používat pro politické účely, protože těch lidí bylo fakt hodně tehdy. A řekl jsem, vaše úloha v České republice je dělat lepší republiku, můj projekt dělá lepší republiku, podpořte vy můj projekt. Uh-huh. A nedali ti ten grant? Jakože chtěli něco za něco a... Ne, oni to chtěli podpořit, ale se o tom nerad bavím, o tom chci napsat knihu, co všechno se tam stalo. A kdybych to řekl teď, tak lidi říkají, že jsem konspirátor, ale... A tak ty se tím netajíš, ne? Že jsi příznivce konspiračních teorií? Mluvíš o tom otevřeně celkem? Už dlouho ne. Jsem tam. Ale je to tak mimo realitu lidí, že se tady ty věci dějou v pozadí. A já jsem se střetl s tím. A tak asi každý ví, že každý stát má nějaké tajné služby. A já jsem se s tím střetl. A dál se o tom nechci bavit z určitých důvodů. Takže ten grant si nedostal, ale co vím, tak tvoje... Prostě v České republice a v každém státě, když začneš mi, ty můžeš vzít, jak se tomu říká ten... Mikrofon. Mikrofon, když jdeš na průvod. Megafon. Megafon. Ty můžeš říct pravdu, jakou chceš a nikoho nezajímáš. Můžeš se postavit na Václavák a křičet do lidí, může tam být 100 000 lidí, nikdo to nezajímá. Stát začne zajímat, když začneš mít lidi, kteří tě následují. Ano. To je průser, který si nikdo nemůže dovolit. Ty nemůžeš mít větší hnutí než politická strana. A já jsem ho měl. No a to už si pak v hledáčku určitých lidí. A někdo ti udělal ty. No jasně. A vidíš, jsi měl dobrý poslání? Lili. Come on, no já nechápu, proč by tajné služby mělo trát. Já neříkám tajné služby. Ne. Já jsem řekl, že jsem se... No dobře, tak já nechápu. Já jsem docela chytrá holka, ale stejně nechápu, koho by mohlo trápit to, že ty říkáš, neberte drogy a nepijte alkohol. No, zajímavá otázka. Lobbing nějaký zajímavá alkoholický? Otázka. Velmi zajímavá otázka. Z čeho tady v Česku chodí mraky lové na daních. Za druhé, jaké organizace tady berou prachy za to, řeší protidrogovou problematiku. Takže cigarety a alkohol. Cigarety ne, cigareta není droga. Takže alkohol a co? Alkohol? Alkohol, drogy. Drogy jsou jiný zakázaný. Snažíš se jako na to jít logicky, jo? Ale já neřeknu to. Jednoho dne to řeknu, až budu velké zvíře a budu mít impérium. Takže nějaký alkoholický lobbing. Neříkám. Já to říkám. Neříkám. Ale jdeš na to chytře, je zatím ještě něco jiného. Čím to uzavřu, je, že v České republice nikoho nezajímá, jestli já jsem měl miliony zhlédnutí na rapových songách, kde jsem říkal určitou pravdu, nikoho to nezajímá, nejsi hrozba. Hrozba začneš být v jakémkoliv státě, když máš hnutí, to je organizované. Protože já jsem měl takové hnutí, že jsem řekl, že jeden den jsem v Brně a přišel tam 50 lidí. Pak jsem v Nitře a přišel tam 100 lidí. Pak jsem to hnutí začalo být organizované a já jsem ho začal organizovat, přednášet po školách.
stát se bojí organizovaných hnutí. On se nebojí, když někdo vyhlašuje pravdu. Nikoho nezajímá. Ale když ti lidi začnou následovat, tak tě zničí. Mm-hmm. Co dotace? Tvoje firmy berou dotace? Jaké? A moje firmy neberou žádné dotace, ani nechci dotace, ani s tou firmou, kterou na tu technologii, tak zrovna včera jsem měl schůzku, že mi vyřídí dotace. Já žádné dotace nechci, protože pak jsem pod kontrolou státu. Dotace v mém biznise, což jsou fotovoltaické elektrárny a tepelné čerpadla, dostává zákazník. Což znamená, že... A vy to vyřizujete pro toho zákazníka? Ano. Na Slovensku ano. V Česku já mám prodejní firmu, kde my prodáváme ty fotovoltaiky, takže mám tým obchodníků a my je prodáváme, ale už to nerealizujeme. Na Slovensku mám sklady, montážníky, obchodníky a celý řetězec od A do Z, tam to i montujeme. Takže ty dotace nechceš, protože to není kapitalistické. Na firmu bych si nevzal, ne. I když mi to teďka už po druhé... A důvod? Nechci být pod kontrolou státu. Nechci být podnikatel, který potřebuje k podnikání dotaci. A mimochodem na Slovensku prodáváme bez dotaci. Uh-huh. Na Slovensku nejsou dotace. Tady jsou dotace na fotovoltaické elektrárny 200 000, které dostává zákazník. A na Slovensku máme stejné dneska už větší prodej než tady v Česku i bez dotaci. Že to je dělat biznis, na který člověk nepotřebuje dotace. Dotace jsou... I přesto, že mi to v biznise pomáhá, tak řeknu, abych to zrušil. Ne. Buď to dává smysl ten produkt, anebo ne. A stejně Evropská unie co dělá? Vybere, my posíláme do Evropské unie prachy a oni nám pak rozdělujou z toho budžetu, který se ze všech zemí pošle, rozdělujou, na co nám dají a říkají, na co to může jít. Což je absolutně neekonomická a kontrolovatelná věc. Buď biznis dává smysl bez dotací, anebo ne. Elon Musk bere dotace. Chápu. Jaký máš názor na Elona Muska? Frajer. Líbí se mi, že má veřejné patenty. Protože říká, že kdokoliv, kdo vymyslí lepší technologie na základě jeho objevu, tak je to dobré pro svět. No a víš, co říká k těm patentům? Že dává ty patenty ven, protože jsou sračka. Jo, to jsem neslyšel. Proto je dává ven. Okay. Dobrý patent ven nedává. Okay. Co si myslíš o Joe Roganovi? Vím, že to je nějaký, co má podcast, ale žádný podcast jsem nejúspěšnější na světě, který prodal za neuvěřitelnou sumu Spotify. Vůbec ho nemám nastudované. Jenom vím, že je to podcast. Tam se na ty tady ty dva, protože to jsou velmi úspěšní lidé, Elon Musk a Joe Rogan, a spojuje jedna věc, a to, že se netají tím, že berou drogy. Kouří marihuanu, ty jsi proti drogám. Zásadně. No a jsou úspěšní lidé, co mají takový jako pozitivní vztah k drogám. Jakože to asi nemá nic společného s úspěchem, jestli člověk bere drogy nebo ne. Tak dva lidi. Na základě je hodně, chtěl. Je hodně. Jo, může jich být. Otázka jsou i sportovci. Nemáme měřítko, kolik ano a kolik ne. A já řeknu, jsou osobní zkušenost, že pravda je osobní zkušenost, je, že člověk bere drogy, když si s něčím neví rady. Takže nenašel řešení na problém. Ať už je to nervozita, ať už je to tvořivost, ať už je to cokoliv, takže si s nějakým problémem neví rady a to je náhražka problému, který když ty drogy nemá, tak se ten problém vrátí zpátky, takže ho nemá vyřešený. Ty drogy neřeší ten problém. A já jsem drogy měl období, kdy mi bylo, já nevím, 21, 22, kdy jsem drogy zkoušel. I tvrdé. A chápu, že lidi k tomu sklouzdávají. Já to chápu, protože jsem chtěl mít tu zkušenost, že na chvilku to odpojí ty problémy, člověk je nahypovaný, ale pak jsou dojezdy, že jo? A vrátí se ten problém zpátky. Říkám, aha, to není to řešení toho problému. Že řešení musí být trvalé. Mm-hmm. To je jenom náhražka. To jo, tak když jsi závislej na droze, je to pro tebe únik z reality, to je jedna věc. Mm-hmm. Ale když tu drogu používáš jako nástroj pro něco, tak... Jakou? No nevím, marihuanu třeba hodně umělce používá jako nástroj... K uvolnění a k otevření. Co znamená, že jsou nervózní. Svý kreativity. Co znamená, že jsou nervózní. Jako existuje výzkum, který dokazuje, že lidi nejsou kreativnější, ale jsou uvolněnější.
Takže pokud chtějí jako být kreativní, tak prostě jsou volní a jsou kreativní. V tu chvíli, ale dlouhodobé následky. A teď já bych tady rozjel půl hodinu. Ne, já jako rozhodně nelobuju za drogy. Vůbec, to je v pohodě. Ale... Pokud budete ochotní dát pod video odkaz, kde organizace v Česku Řekni ano životu, řekni ne drogám, přednášejí po školách dlouhé roky a vysvětlují dětem, ne že drogy jsou špatné, ale co technologické drogy způsobují z dlouhodobého hlediska, aby se rozhodli ano nebo ne. A to, co z dlouhodobého hlediska způsobují, že toxiny ze všech drog, alkohol, marihuana, pervitin, kokain, se ty toxiny usazují v tukových tkáních a jsou tam dlouhodobě, zůstávají tam. A to, co se děje, že někdy v průběhu dne, pak se ty toxiny vyplavují zpátky do krve za měsíc, za dva a způsobuje to takzvaný flashback. Takže ty toxiny z těch drog jsou stále v těle zbytky. A to lidi neví. Takže oni řeší jenom ten aktuální stav, ale neřeší ty dlouhodobé následky, že to má v těle devastační vliv na buňky a na mysl. Protože když se ty toxiny uvolní zpátky do krve, tak člověk může mít ztrátu energie a má takzvané flashbacky a ani o tom neví. No nevím, jestli na mysl, ale vím, že alkohol určitě poškozuje mozek. Přesně jako tak. Neuronový Přesně tak. systém mozku. A když se mozek dětský vyvíjí, když se vyvíjí ten přední kortex, tak drogy je něco, co to jakoby zastavuje, ten vývoj. Tak, přesně tak. Takže já za drogy nelobuju, ale když je člověk dospělej a když používá tu drogu jako nástroj jednou za půl roku, nevím, jednou za rok, tak v tom nevidím nic, jako, nic hroznýho. To jsem ani neřekl, ale to, co drogy způsobují, je, že člověk pak má tendenci, protože mu to iluzorně jako antidepresiva ho utlumí, takže on ten problém nevnímá. Ale on tam furt je. No tak ti lidi nemusí jako brát drogy, když mají problém. Na co drogy? Dej si pre-workout, dej si dvě kávy. Máme lepší způsoby, ne? Dej si pre-workout, tam máš kofein a různé věci, tě to nakopne. Jsou lepší, zdravější způsoby. Drogy, to uzavřu, drogy mají z dlouhodobého hlediska velice negativní důsledky na závislost. Buňky, tělo, závislost a i mysl. Jsou pomalejší ti lidi pak. Jsou. Po 40 se prej to mozku neškodí. Takže já už To nechceš. Jakože třeba alkohol. Silný člověk nepotřebuje drogy. Alkohol, já říkám, alkohol je nejhorší droga. Nepí přes míru. Ne, alkohol mě fascinuje, že alkohol v žebříčku nebezpečí drog je vždycky na prvním místě, nebo na druhým, možná po heroinu občas. Záleží, co to je za žebříček, jestli škodíš sobě nebo ostatním. LSD je bullshit. To je někde v půlce vždycky. Ale alkohol je volně dostupná droga, která škodí nejvíc. Tak mně přijde vždycky nesmyslný, proč se prodává na každém rohu a ostatní drogy ne. Je to tak. Dobře, když jsme u těch drog, tak ty často zmiňuješ, že ten současný rap, který hodně je o těch drogy, alkohol, chlást, house, že vlastně to špatně, že to dětem není jako, nedává žádný dobrý příklad, ale na druhou stranu jsou rapeři, kteří vydělávají hodně peněz jakoby tou tvorbou a v podstatě používají jakoby stejné symboly prospěchu, drahý auta, drahý oblečení. A ty děti na to koukají a říkají si, ten týpek vydělal prostě tím, co ho baví, a prostě dostatek peněz, aby si to mohl dovolit. Ty v podstatě jako děláš taky to samý, ne? Jako, že říkáš, já tady mám drahý auto, protože makám. No, nemůže to naopak jakoby dělat dobro, než to zlo? Ten rap současný. Podle toho, čím to viděl. Já? No, rapem. No jo, ale o čem? Rapem o čem? No tak rap je žánr, který má svoje pravidla. OK, takže jdeme ke kořenu. Rap založil DJ Kool Herc například a původ rapu byl absolutně zdegenerovaný a absolutně převrácený. Kořeny rapu jsou u DJ Kool Herca. Okay. A první party, to dopovím. Všechno se vyvíjí. No ne, ty nemůžeš vzít prvotní myšlenku a zdroje a autority a dokonce je Bible hip-hopu. A když lidi používají hip-hop, tak ať si nazvou jiný název. To je, jak kdybych řekl letadlo, teďka není letadlo je traktor. Hip-hop
měl zakladateli sepsané pravidla. Existuje hiphopová bydle zakladateli, 17 pravidel hiphopu. Co je to hiphop? Oni ho definovali, oni ho vynalezli. Kdo má právo, to je jak duševní vlastnictví, ho přetvořit? A ať si to lidi najdou. No počkej, jako rap je žánr, každý hudební žánr se vyvíjí. Rap je prostě mluvené slovo do hudby, OK, ale já mluvím hiphop. Mluvím hip-hop. No ale tak hiphop do sebe zahrnuje jako i street art, i dance, i všechno, ale jako ten současný rap, který prostě je spíš trap, tak má nějaký jakoby pravidla, podle kterých funguje, který prostě se zrodí v Americe a pak my je tady přebíráme. Tak když vycházím z toho současného rapu, který má prostě pravidla house, bitches, nevím, drogy, alkohol, ale zároveň... A co děcka chtějí, ne? Jo. A to říkáš taky, jako mějte hlavně tohle, jo. Ne? No, hlavně neříkám, že jo. Já často říkám, že svůj message dělám pro podnikatele, když mluvím o penězích, protože i moji rodinní příslušníci jsou zaměstnanci. Jsem jediný podnikatel v mojej rodině a vážím si jich, respektuju je a uznávám, ale je to jako, já nevím, když vzděláváš lidi, jak fotografovat, tak když mluvíš, že důležité je držet ten počítač, teda ten aparát tak a tak, tak je jasné, že to neděláš pro lidi, kteří dělají jiný job. A já jsem podnikatel aktuálně. Takže můj message je zejména pro podnikatele, prolínaný nějakou morálkou, disciplínou a tak dále. Takže samozřejmě pro podnikatele, a už jsem to začal do těch message dávat, je tento message. To, že jsou peníze nějaká nejdůležitější věc, jsem nikdy neřekl. Ale pro podnikatele je skóre vydělané peníze a kvalitní služba. Ano. Takže a to, že by lidi se měli naučit vydělávat peněz, potřebujeme to. Potřebujeme, aby náš stát, naše republika zažila ekonomickou renesanci. Je to ostuda, jak se tady lidi mají. Je nám tlačeno, že 25 tisíc měsíčně je jako fajn, což není. I mně to bylo tlačené do hlavy. V dnešní společnosti lidi potřebují vydělávat minimálně 50 kilo plus, aby jsme se všichni měli líp a mohli utrácet za služby druhých lidí. Ta bunda, ty kalhoty, ty boty pomohly někomu nakrmit rodinu za to, že jsem si je koupil. A pokud budeme všichni čím víc vydělávat, tím více celé naše okolí bude mít líp. Je lidi říkají, více peněz, více problémů. A to říkají ti, co jsou bohatí. Ale stále za něma jdou. To jsou jenom takové keci, takové populistické keci, že peníze nejsou důležité. A tohle já v celém Česku ten mindset zničím, rozbiju a změním. No, já si myslím, že peníze, jako víc peněz se nerovná víc problémů, ale víc peněz se rovná víc zodpovědnosti, ne? Víc zodpovědnosti, víc svobody a víc možnosti pomáhat druhým. Na 100%. Peníze ti dávají víc svobody? Na 100%. Můžeš být kde chceš, kdy chceš, s kým chceš. No, já jsem slyšela názor jednoho miliardáře, že peníze naopak svobodu berou, protože ti dávají víc odpovědnosti. Lidi si myslí, že svoboda je anarchie. Svoboda je pravidla. Svoboda jsou pravidla. Protože ty se svobodně rozhodneš, dám příklad, jdeš hrát tenis. A ty tam máš pravidla. Nemůže ten míček, nebo fotbale, nemůže jít za tu hranu. Máš svobodu ve fotbale? Máš, ale díky pravidlům. Že kdyby nebyla žádné liney, ohraničení, pravidla, tak nemáš hru. A život je hra. Aby byla hra, tak každá hra má pravidla. Samozřejmě. A i svoboda sebou nese zodpovědnost, kde, že jo, nemůžeš sednout za volant ožratý, svobodně, musí mít nějaké pravidla. Samozřejmě. A zodpovědnost je dar. Zodpovědnost je dar. Já jsem to několikrát říkal, ve chvíli, kdy vidím, že moje práce pomáhá spoustu lidí a motivuje, inspiruje spoustu lidí, jsou stovky zpráv. A to si řekl správně, protože ty máš víc peněz, víc odpovědnosti a víc pravidel. A čím víc máš pravidel, tím míň máš svobody. To dává Tím míň máš svobody? Jak říkám. Protože jsou společenské pravidla. Já jsem se proto rozhodl. Když se proto rozhodneš svobodně, tak to není nesvobodné. Já jsem se například svobodně rozhodl, že chci svůj život zasvětit práci a být vidět, že vnímám, že mám v sobě něco, co když druhým říkám, tak se jim daří lépe. Ale to je moje svobodné rozhodnutí.
Takže jak ten člověk řekl, že to je více zodpovědnosti, on z toho může kdykoliv vystoupit svobodně. Ale tím, že určitě má v sobě tu potřebu být zodpovědný a dělat nějaké věci, protože to je přirozenost duchovní bytosti, způsobovat velké věci, tak to dělá. My jsme tady naťukli toho Andrew Tate'a a ty si vlastně i řekl to jeho pozadí, že on z bráchu založil platformu něco jako OnlyFans a lákali z těch kluků peníze. Kvůli tomu musel z Anglie se odstěhovat do Bulharska. A vysvětli mi tím pádem, proč je on člověk s takhle neetickým pozadím, proč je on pro mnoho kluků vzorem, proč spousta kluků kupuje kurzy v jeho Hustle Academy, když prostě ten člověk nemá žádnou morálku. Já nevím, jakou má morálku teď, já říkám. Nejde ho vzít jako celek, jestli je dobrý nebo špatný. Tohle video, super fantazie, ať se šíří. Tohle video, fucking bullshit. Ale proč? Protože je tam právě hodně message, který dává dobrý. A ten s člověkem zarezonuje na té druhé straně a pak je problém, že se k tomu přidá ještě message, který je na hovno a oni začnou přebírat i ten message, který je na hovno. To je ten problém, že dáš trošku pravdy, ale k tomu přimícháš i dost nepravdy a falešných informací a oni to je ten problém, že on tam má fakt spoustu dobrých věcí, ale má tam i, který jako není dobrý a ti se zamilují do toho dobrého a začnou přebírat i to špatné. Protože smýšlejí nekriticky, jak jsi říkal na začátku, že koukáš. Tak každý člověk kriticky chce mít nějakého lídra, vzora, ať už to byl táta, já jsem mu zlížel ke svému tátovi a každý člověk chce mít nějakého vzora a měl by mít. Společnost potřebuje lídry, vždycky to tak bylo. V naší historii naše země stojí na lídrech, jako byl Baťa. Vždycky musí být nějaký lídr, který sebou strhne dá v něčemu dobrému. Akorát lidi se bojí lídrů a furt za nima hledají něco špatného, protože máme zkušenost špatnou, že lidi něco někam vedli a dopadlo to špatně. Ještě mi vysvětli tvůj hejt na OnlyFans holky, nebo vůbec tady ten biznis, protože já třeba na tom nevidím nic špatného. Já jsem třeba... What the fuck, Lily? Já tady hodně... Come on, man. Já tady hodně otvírám téma jako závislosti na pornografii. Ano, to je zlo. Pornografie je OK, ale závislost, jako každá jiná závislost, je prostě špatně, kámo, měl bys s tím něco dělat. A tohle téma tady vždycky otvírám. Proti pornu nic nemám. Proti závislosti na pornu, ano. Chápu. Ale třeba... Naopak OnlyFans platforma mi přijde jako to nejmenší zlo, který může být. Jednak se ty holky nestojí nikdy nešlapou, třeba. Nezneužívají někdo v pornobiznesu neetickým. Ty holky si sami určí podle nějakých svých žebříčků morálních, nemorálních, to je, ať si každý dělá, co chce, je ve svým pokojičku, uspokojuje sexuální potřebu, o který ty jsi sám mluvil jako o té nejdůležitější, přece jenom jsme trošku zvířátka. Potřeba. Nejdůležitější ne, to mi nepsouvej. Jedné z nejdůležitější. Že jsem říkal, že to silná energie, nikdy ne důležitá. No jo, tak jsme tady kvůli čemu, aby jsme se rozmnožovali, že? Jako každý jiný živej tvor. Nejdůležitější to určitě ne, ani důležitá. No, tak jako mně přijde, že na druhou stranu je tam určitá manifestace, kdy prostě žena, která byla vždycky v pozadí těch mužů, si teď jako dělá, co chce a ta Exolakis, kterou si hejtil, ta vydělává... Ona hejtila prvně mě. Dobře, tak ona vydělává víc než my dohromady měsíčně milionové částky. Tak to znamená, že víc než já ne. Dobře, už teď. Víc než já určitě. A ať se jí daří. Co je na té platformě špatného? Za prvé, že se tak moc promuje, protože když je něco v pozadí, nějak bokem, fajn, ale teďka je na tom na Evropě dvě, vole, v tom, na Slovensku je o tom pořád, tady v Česku jeden hip-hopový magazín o tom pořád a začíná se to promovat a začíná se to do společnosti brát jako promovat, PR-ovat a dělat tomu promo. A to je ten průsek. Ale proč? To je jenom takový protože trend. Ostatní, já to dopovím. No, však to je ten problém, že se z toho stává trend. A já chci, aby se lidi ozvali, kteří s tím nesouhlasí, protože spoustu holek mi napsalo, že se rozhodli, že do toho nejdou.
díky tomu. Spoustu. Hodně spoustu. Což znamená, jo, fajn, je to tam, existuje nějaké procento, ale proč to vytahovat na veřejnost a dělat tomu PR a promo? Protože potom ty holky, místo aby dělali servírku a prošli si tou tvrdou práci, protože každý člověk by si měl v 18, v 19, 20 jako já, projít tvrdou práci a mít nějaký background a vyvinout se a ne hned v 18 nebo 19 vydělávat milion. To je fucking bullshit, to úplně zničí ty lidi. Kámo, to je tvrdší práce než tvoje a moje dohromady. Absolutně nesmysl, absolutní blbost, v žádném případě. To je jedna věc. Druhá věc, chlap nemá sedět u OnlyFans a chlap má něco budovat a mít sex večer s holkou. No, ale když holku nemá, ty taky nemáš holku, já nemám kluka. Tak jako... Jak už je nemám holku? No to jsi říkal v nějakém rozhovoru 2 měsíce zpátky. To je jedna věc. Druhá věc. Přesně, zase to sklouzává do té závislosti. Ten chlap by měl jít... Spousta lidí, co chtějí být single. Chlap by měl jít a měl by zbalit holku. A co když chce být single ten chlap? Žádný chlap nechce být single. Chce být single ve chvíli, kdy má za sebou selhání. Tak samé jako ženy. Všechny ženy, které chcou být... To není vůbec pravda. Všechny ženy, které chcou být single proto, že za sebou mají nezdar. Na začátku chceme mít vedle sebe opačné pohlavy, pokecat si a vždycky je příjemnější prostředí, když má opačné pohlavy v tom prostoru. Je to tak. Já mám spoustu lidí, kterým opravdu vyhovuje být sám, protože se nechtějí nikomu podřizovat, mají skvělé... Selhání, že... protože měli vztah, kde se podřizovali, takže ne, na základě minulého selhání vyhodnocují to, že to stojí za hovno. V každém vztahu si musíš podřizovat. Ty jsi sám říkal, že chceš holku, která bude pracovat pro tebe. Nebude budovat svoji... Ano, nebude budovat svoji kariéru, ale bude... To je taky jako podřizování se. Není, to je svobodná volba. Je, tamhle Tamara říká, že je. Není. No, protože je, jinak se s ní rozejdeš. Když ta žena, no přesně, když ta žena se svobodně rozhodne. To je nátlak, kámo. Svobodně. Fajn, život je i někdy o nátlaku. No ale spousta lidí nechce mít nátlak v životě, proto jsou single. Tak si najdou partnera, který takovej není. Ale proč by hledali partnera, když jsou spokojení jako sami se svým životem? Můžou. Mají pejska, mají kočičku. Jo, to už je náhražka. No ne, jako, víš co, ty jako říkáš, že každý chce mít, ale to tak prostě není. Já věřím v to. Dobře, tak... Že v hloubi duši to každý chce, akorát má za sebou selhání, kde to nevyšlo. A jak jsme se k tomu dostali přes OnlyFans? Ty jsi vlastně vyjmenovala věci, které jim v minulosti nevyhovaly. Museli se podřizovat. To je minulost. Jak zjistila, že se musí podřizovat? Protože z minulého vztahu nebo minulých. Takže vyhodnocuje přítomnost na základě minulých vztahů a má selhání a na základě minulého selhání vyhodnocuje to, že už by to tak bylo furt, tak radši zůstanu sama. Nebudu se s tebou hádat, já se s tebou nechci. Ale může hádat. Být, samozřejmě. Já jak, jsme radím... se, jak jsme se dostali tady k tomu přes OnlyFans? Pojďme se vrátit do OnlyFans. Okay. Je, jako hejtíš tu platformu, hejtíš ty holky, protože je to cool, anebo ti to jako fakt vadí? Cool, já jsem byl první, kdo to takhle veřejně vyhlásil. Oni prodávají svoji sexualitu. Ty nosíš rozepnutou košili, což se spoustě starším ženám líbí. Já jsem na to, projela jsem komentáře, viděla jsem, jaký máš faninky. A co se těm ženám na tobě líbí? Tvůj krásný úsměv, tvoje modrý oči a tvoje rozepnutá košila. Moudrost. Prodáváš svoji sexualitu, prodáváš svoje charisma. Ty holky dělají to tež. What the fuck, Lily? Come on. Ty srovnáváš babu, která má roztažené nohy a pidli si tam pindu s tím, že mi jde vidět x-ko na hrudi? Come on, man. Trošku racionality. Duševní zdraví je schopnost rozlišovat. Tohle je černá, tohle je bílá. Ty nemůžeš srovnávat černou a bílou. Come on, man. Samozřejmě trošku přeháním. Přeháníš, protože jsi v novinářském bytí, která chce prostě kontroverzi. Fucking no, man. Samozřejmě trošku přeháním, ale je to, jde o prodej... Jako... Nahota patří do ložnice. Tečka. Nikdo mě nepřesvědčí opaku. Nahota patří do ložnice, ne před fucking kameru. Žádná ženská by se neměla, vole, točit na kameru. Nahé tělo patří chlapovi do ložnice. That's it. Tečka. Všechno ostatní je bullshit a lidi to nemají v hlavě, co se týče toho tématu v pořádku, protože ta sexualita z lidí dělá úplně blbce. Ve chvíli, kdy člověk v sexualitě udělá nějaké blbosti a ústupky, tak už to pak... hrotí do dalších rozměrů. Zase závislosti. Dám si jednu drogu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou a úplně se roztrhne hráz. A tak je to stejné s tou sexualitou. Já jsem ze školy, kdy jsem
sexualitě si troufnu říct docela zdravý člověk. A vždycky, když se bavím s lidmi, tak říkám, tyvo, to se dějou taky věci v té sexualitě. Třeba porno. Já se nedívám na porno. Spousta lidí mi to nevěří. Nebudu říkat, díval jsem se na porno dlouhou dobu ve svém životě, byla to velká součást mého života, ale protože jsem vnímal racionálně, OK, dívám se na porno, jak se pak cítím? Skleslej na hovno, méně energie. Takže to praktická věc. Proto jsem si nastavil ve svém životě, že mám, když je sex, je muž, žena a mají mít spolu sex. Proto říkám chlapovi, když si mít sex, tak si najdi ženu nebo se nauč kontrolovat. Tohle, to porno je ústupek a člověk se potom je cítí vyflustlej. Tečka. Ale děláš si to, ne? Bez porno. Jako s fantazií, ne? Nebo jako... To je řečnická otázka. Ne, jako tak každý si to děláme, ne? Akorát prostě spousta lidí... Asi bych neřekl, každý jsou lidi, kteří... takhle. Jsem zastánce toho, bez prše nebo v posteli? Člověk má mít na sex druhou stranu. Tím samozřejmě neříkám, že lidstvo masturbuje, to je jako fajn, ale dospěl jsem do fáze, kdy v životě se mi podařilo, byl to nějaký boj a byl to fight a byla to cesta od snižování té kvantity porna. Méně porna. A jsem dospěl do fázy, kdy jsem to vypl. Absolutně nechci znít nadřazeně, protože nikoho nesoudím, že se dívá na porno. A proto se vůči tomu nevyjadřuju. Ale doporučuju to buď omezit. Jeden z prvních kroků, který bych chtěl dát tip, že to je fakt velké téma, lidi to řeší. Třeba se jenom začít, že jenom večer, ne přes den, to tě vypne, out. Prostě večer jdeš spát, tak fajn. A postupně se snažit to omezovat. Tím bych začal jako prvním krokem. Že udělat takový krok, že člověk se dívá často a najednou vypne, tak to nemusí být. Ale u mě ta pozitivní zkušenost byla omezovat. No a ta nejdůležitější otázka? Honíš ve sprše nebo v posteli? Další otázka. Dobře, honíš nebo nehoníš? Další otázka. Kámo, to je real talk. Z toho důvodu, že si myslím, že jsou důležitější témata, které já mám v arzenálu a o kterých bych se radši bavil. Se vyjadřuješ k rolím žen a mužů, mluvíš o vztazích, jak by správný vztah měl vypadat. A já třeba mám za sebou vztah, který trval 20 let. Ty máš nejdelší vztah, trval rok, si říkal. Tak kde mi řekni, kde bereš... Jsi připravila na mě. Kde bereš, jakoby, nechci říct, odvahu, dejme tomu. Kde bereš odvahu radit někomu ve vztazích, když nejsi ani jako vztahový terapeut, ani nemáš nějaký dlouholetý vztah za sebou. Všechny moje vztahy, které jsem měl, tak máme skvělý vztah a jsme v podstatě přátelé. Co znamená, že to nebyl na základě toho, že by se něco stalo, ale na základě toho, že po racionální debatě jsme zjistili, že můj směr je tady a její tady. Co znamená, že ten vztah byl velice, velice kvalitní a přínosný pro obě strany. Takže já mám za sebou velice, sice krátké, ale velice kvalitní vztahy a ta žena po mém boku se povýšila vždycky sem. Vždycky, každá moje holka. Co znamená, že já se všema bývalýma jsem kamarád a troufnu si říct, že každá bývalá holka by o mě řekla jenom dobré věci. Každá. Co znamená, že já to mám kvalitní a ta délka neurčuje tím, že moje cíle jsou tak specifické a tak náročné, že hledáš něco, co ne všude to padne. Ale já potřebuju dojít k tomu, kde to padne. Ale zase nejsem člověk, který to protahuje, když vím, že to tam ty ozubené kola do sebe nezapadnou. A nejsem ten, který jako lidi právě co to dělají, že to protahujou, i když to tam nezapadá. Jasně. Tak já takže ty jsi spíš zastánce toho, jako protože spousta lidí, třeba nevím, svatba, teďkon zjistí, že jako spolu nechtějí být, děti a nerozvedou se. Tak si, ty jsi zastánce toho, aby se rozvedli. Když už jsou děti, už je zodpovědnost to fakt na krev dát do toho všechno, ať to sladí. A když to nejde? Když to nejde, podle toho, co je ten důvod, to je fakt tak obecně. Já nemám rád obecné dotazy. No, jako, víš co, důvod prostě. Například. Každý šel svojí cestou. Už se nerozumí. Když mají děti, tak to je závazek, že by to měli sladit.
tak spolu musí začít komunikovat, tak musí zajít na nějaký seminář o vztazích, začít se vzdělávat, studovat vztahy. Lidi jsou tak arrogantní, že se stanou rodiče anebo vztahy a myslí si, že všechno ví. Byli na nějakém semináři o partnerství nebo šli se vzdělávat, studovat? Nešli. Uh-huh. Nebo na nějaký komunikační seminář, jak komunikovat, nebo cokoliv. Což znamená, že lidi by na sobě v tomhle měli pracovat. Taky mě zaujalo. Než se rozhodnou to ukončit. Jo, tak ono se říká, že občas ukončit to je ta nejlepší varianta. Častokrát se to říká. Říkají to i terapeuti, když vidí, že tam není žádný pokrok. Psychologii neposlouchám a neuznávám. Tak je to profesie jako každá jiná. Aha, a mají v názvu psyché duše a neuznávají existenci duše. Její základ ve jméně už je na hovno. No kámo, ale slova se taky vyvíjí. Etymologie slova se vyvíjí, každý význam slova se vyvíjí. Psychologové a psychiatři mají patent a monopol na řešení duševního zdraví a člověk je duše, což znamená, že oni nedokážou léčit duši, protože neuznávají existenci duši. Psychologové berou člověka jako chemickou laboratoř, kmeduje prášky a berou jenom tělo. No prášky dávají ne psychologové, ani ne terapeuti, ale psychiatři. Tak ano, to jsou výjimky, doktoři. Psychologové, to jsou doktoři, já myslím bavně o terapeutech, dobří, který mluví. Jo. Ale že jo, vychází z učení Pavlova, který zkoumal psy a výzkumy ze psů dal na člověka, což je absolutně bullshit, protože člověk není zvíře. To je jedna věc. A druhá věc, vychází z učení Freuda, který řekl, že za všechno může ego a sex. No a jako současná psychologie se posunula kam? Už nikdo nevychází říkám, jsou, jsou výjimky. Jsou dneska už fakt psychologové, které jsem i poznal a přemýšlí už jinak, než co je učí na školách. No tak každý obor se vyvíjí. Že? Ale pokud člověk bere to, co je učí na školách, tak je to fucking bullshit. Tam se učí o Pavlovovi. Tak když chci léčit člověka, zkoumám člověka a ne psy. No, jako nevím, moje kamarádka studuje psychologii a my jsme dokonce řešili dnešní můj rozhovor, ale k tomu se dostaneme. A neučí je tam IP Pavlova, učí je tam současnou psychologii. Fakt? OK. Já jsem teda ještě se učil tu. Já jsem byl na výšce, měl jsem obor psychologie a tam mě ještě učili to. IP Pavlova. Jo, IP Pavlova. A to bylo kde? Pavlova a Ostravská univerzita. Dobře, taky mě zaujalo, když jsi říkal, že žena by měla být tvoje vizitka. Mm-hmm. Já přemýšlím, může být něčí vizitka, ale primárně jde o to, aby si každý člověk byl vizitkou jako sám pro sebe, ne? Taky. Taky. No jakože by se měl nějak realizovat sám, vědět, co chce, co ho naplňuje. Já nesnáším to slovo sám. Proč? Protože my žijeme v society, to je společnost. No ale narodíme se každý sám a odcházíme taky jako sami. A vracíme se sem a zase jsme v society. No. OK, což znamená, že člověk je tak velký člověk, jak bere zodpovědnost za větší počet lidí. Ten individualismus je taky new age shit. No počkej, ale individualismus tvoří tu společnost. Líderství tvoří společnost. Ne, Lídr je jeden, ale společnost to jsou jedinci. A ten má za sebou nějakou lidi, které vede. Co znamená, když já... Lidi, ale lidi, to je jako každý příběh, každý individuál. Nemůžeš dát lidi do jedné masy. To určitě ne. No a aby společnost byla zdravá, tak musí být i zdravě jednotlivý ten člověk. 100%. Souhlasím, jenom, že nesmí zapomenout, že nesmí, doplním, zůstat u sebe. Nesmí zůstat u sebe. Ten takové, že změň sebe a změní svět. To není pravda. Změň sebe a změň co nejvíce lidí ve svém okolí a tak změní svět. Takže to heslo, změnu světa udělá změnu sama sebe. Aha! Mandy, Gandhi, Mandela, King. To byli lidi, kteří měnili masy lidí. Tak se mění svět. Ten individualismus, soustředím se na sebe, jako... To jo, ale oni měnili každého toho jednotlivého člověka, že jo? Ne jako masu, ale každého toho a každý si od toho vzal něco. Jo, určitě někdo... tady začíná ta změna. No a někdo tady musí začít. Nevzal nic. A já jenom říkám, pokračuj dál. Nezůstaň jenom u svojí vizitky, ale pomáhej druhým být vizitkou.
Jo, já už takže vím, co ti myslíš. Takže ta žena se má být nejdřív svoje vizitko a pak tvoje. Jasně, ale zase na rovinu chlap tam má být do toho. A jak když říkám má, tak podle všechno, tebe, co říkám, podle tebe. Tak, jsou informace. Já jsem velice důrazný v tom, protože v mém okolí lidi, kteří poslouchají moje rady, tak se jim daří líp. To je prostě fakt. Takže já to vždycky tvrdím, všechno, co říkám, jsou informace, běž do života, aplikuj a buď to má výsledky, nebo ne. Když nemá, zahoď moje názory, když má, pokračuj dál. Takže já netvrdím, že to je pro každého. Ale za mě chlap má ženě pomáhat být lepší, 100%. Tak jako ona i mu. Jo. Ale chlap by měl být na té úrovni, a to se některým ženám nelíbilo, já to chápu, chlap by měl být na trošku vyšší úrovni schopností, aby tu ženu mohl vést, protože chlap by měl být lídr. A mluvil jsem s mnoha úspěšnými ženami, i jsem randil s mnoha úspěšnými ženami, podnikatelkama, vždycky si přáli v hloubi duše mít schopnějšího chlapa. Protože byl neschopný ty jich. Ne, že neschopný, ale méně schopný. Třeba vydělával méně peněz. Nebo... A není to nátlak na ty chlapy? Je. So what? Diamanty vznikají pod tlakem. Proč lidi mají problém s tlakem? Já tlačím na svoje lidi. Lidi v mém okolí zažívají taky stres, ať už to byl kameraman, že je úplně vystresovaný a ve finále po třech letech. Díky za tu školu. Teď jsem samostatný, vydělávám kilo plus a dostal dobrou školu. So what? No dobře, ale jako podívej. Na chlapy je vyvíjen větší tlak než na ženy. Je. A chlapy páchají 4x víc sebevražd než ženy. To tady řešíme docela často. Tak jako, co to je za zdravou společnost, když chlapy páchají sebevraždu? No to není, no. Zdravá společnost 100% není. A každý člověk, který chce se v životě zlepšovat, by měl chodit na moje konference. O, Markusi, ty to prodáváš. Jasné, že to prodávám, protože to funguje. No a počkej, ty jsi říkal, že teď konference, co bude v únoru, tak už z té konference jdou peníze na charitu, nebo až z jiný? Půjdou. Mhm. Teďkon? Jo. Celý tvůj výdělek půjde na charitu? Ne. Já jsem to tak chtěl udělat na poprvé, nevím, jestli to mám vysvětlovat. Ale Řekni, jdou nebo nejdou? Bude se tam rageovat, což znamená, že já jsem dal lístky za levnou cenu, ale připravil jsem lidi, že nejde, nenašel jsem právní cestu, bylo to ve spolupráci s donio.cz, že když veřejná osobnost začne sbírat na charitu, veřejnou sbírku, tak to spadá pod veřejnou sbírku a nesmí za to dostat lístky na konference nebo obchodní aktivitu. No počkej, ale ty prodáváš lístky, přibydou ti peníze na účet z těch lístků, ty nemůžeš dát na charitu? Můžu, ale po zaplacení nákladu. A to uděláš nebo až to další? Jo. V půlce té konference se bude dávat na charitu a já dám, nechci říkat kolik, protože ještě nevím kolik, ale dám tam na charitu. Mm-hmm. Tak potom to řekneš, až dáš. Ne? Přesně tak. Dobře. Tak dostali jsme se k velice zajímavému tématu a to jsou konspirační teorie. Mm-hmm. A mě to téma fascinuje a tebe zřejmě taky, že jo. Já jsem našla několik zajímavých výzkumů na téma konspirační teorie. A nejrozsáhlejší mezinárodní výzkum se dělal ve Francii. Zúčastnilo se ho 100 000 účastníků z 26 zemí světa. A vlastně výsledky zveřejnil prestižní časopis Nature Human Behavior. A ta studie prokázala, že konspirační mentalita, tedy tendence věřit konspiračním teoriím, souvisí jak s krajně pravicovými, tak s krajně levicovými politickými názory. Platí to u tebe, že máš krajně pravicový nebo krajně levicový názor, nebo to není tvůj případ? Není to můj případ. A jakou stranu volíš? Nebo jaká strana politická je ti sympatická? Do politiky nechci zabředávat z toho důvodu, proto se to dávají za plentou. A až budou další volby, tak se rozhodnu, jestli to zveřejním nebo ne. Ale volíš demokratické strany? Jako nevolíš SPD nebo nevím. Volil jsem SPD. Volil jsi SPD. Jo. No ale tak to tím pádem sedí. To je krajně pravicová strana. Dej mi definici pravicové strany. No tak tím etosem, který šíří do veřejnosti. Jaký konkrétní? Ne, uprlíků třeba. To je jedna z XXX věcí. No ale jako má takový ty populistický hesla. Jsou proti Evropské unii, to je mi sympatické.
byli proti covidovým... Dobře, ale jako v tom žebříčku... Mě nezajímá žebříček. Mě no, zajímá, no počkej, jako každý, že Okamura každý, má, každá politická má 100 názorů. A některé se mi líbí. To je populismus, mít 100 názorů. Tak máš... Nemít názorové ukotvení je populismus. Ti myslím na různé témata. Na Evropskou unii, na ekonomiku, na energetiku, to znamená na různé odvětví a každý máš nějaký dobře názor, ale pohled. A jsou pohledy, které mi jsou sympatické, které u některých stran nevidím a jsou pro mě zásadní. Uprchlíky jsou pro mě absolutně nezásadní téma. Tím neříkám důležité, ale vidím jako zásadní, jak přistoupit v té sračce, které jsme byli v covidu. A tam se ze stran mi byly nejsympatičtější, co se týče vyjádření ke covidům a vyjádření SPD. Pojďme na další výzkum. Ne, ještě to dopovím, aby jsme u toho nezůstali. Takže to je jak s tím Andrew Tatem. Racionální pohled, když se mě někdo zeptá, je Andrew Tate dobrý nebo špatný? Je Okamura dobrý nebo špatný? Já nevím. Dejte přede mnou tento názor a já řeknu Kámo, na ten názor. Kámo, ale to mi Okamura řekne cokoliv, aby ho lidi zvolili. Jistoty. Když dá člověk pyramidu, tak je to znak ilumináti. Se uchytíš ve víře v něco, čemu nerozumíš? Protože to byl plán těch lidí tam nahoře, protože se zjistilo, že když mladí lidi brzo začínají hulit trávu, ale třeba Karel Gott se zmínil o konspiračních teorii, že jsou ti lidi, kteří... Já mám duši ve střevech třeba. Může být taky. Co je to empatie? S empatií nepracuju ani nehodlám. Četli tě rodiče pohádky? Nebo knížky ne, vůbec? Nemyslím si, ne. Když mě rozevírat. Vyrůstal jsi v harmonické rodině? Může být úspěšný opravdu každý, když jsme determinováni tím, kde se narodíme, komu se narodíme. Zda zdědíme dobrý geny, špatný geny. Můj taťka byl kamioňák, moje máma pracuje na úřadě práce. Když je tě smutno, co děláš, když je tě smutno? Já mám fakt štěstí uprdele. Položí ti otázku, OK? Kolik času trávíš denně se svýma dětma? Protože ten hodný Markus si s ním každý utíral prdel. Děkuji ti za rozhovor. Ráda se. Bylo to příjemný a těším se.